Ahoj, vítám vás u nového videa knižního banketu. Tentokrát jsem se rozhodla natočit jeden tag. Já jsem ho zahlédla u Míši z Radši knihu. Jmenuje se Thank You Next a je pojmenovaný podle jedné písničky Ariany Grande, kterou já neposlouchám a upřímně, když jsem si tu písničku pouštila, tak se mi vůbec nelíbila. Ale tenhle ten tag mě zaujal a pustila jsem si i jeho originální verzi. Ten pochází od booktuberky, která si říká This Story Ain't Over. A je to teda taky velmi zajímavá dáma, takže tímto děkuji za rozšíření knižních booktuberských obzorů. Pokud vůbec nevíte, o co jde, tak ve zkratce. Ariana Grande naspívala písničku, ve které děkuje svým klukům, se kterými chodila, se s nimi rozešla, děkuji jim za to, co se díky nim naučila. A podle jednotlivých řádků této písničky tato booktuberka vytvořila jakýsi soupis otázek, na které potom můžeme my, další booktubeři, odpovídat. Takže pokud vás zajímá, jak na tyto stejné otázky odpovídali jiní booktubeři, tak není nic snazšího, než si do toho vyhledávacího řádku nahoře napsat právě Thank you next book tag. A věřím, že toho najdete spoustu, jak v zahraniční, tak i v české knižní scéně. Tak. Já zároveň v tomto videu chci vyzkoušet něco nového, takže buď to teďka za mnou vidíte pirátskou loď nebo zasněžené hory, a nebo je tam prostě jenom zmuchlané zelené prostěradlo, na které vám tady někde bokem potom promítnu nějaké knížky. No, uvidíme, jak to celé dopadne, držte mi palce, ale teďka už se jdeme podívat na ten můj tag. A první otázka nebo úkol se týká knihy, kterou jsem nedočetla. No, vy, když mě sledujete delší dobu, víte, že já všechno vždycky dočítám. I kdyby to byla sebevětší ptákovina, nebo by mi to mělo trvat víc než rok, nebo třeba 3, 4, 5 let, já to vždycky dočtu. Nicméně jsem ve své sbírce objevila knížku, kterou jsem opravdu začala číst a nedočetla, a to je Digitální demence od Manfreda Spitzera. Čtu ho tímto způsobem, protože je to Němec, tak doufám, že si při cestě do Harvardu nezačala říkat Spicer nebo tak nějak. Každopádně, tahle ta knížka je super a nedočetla jsem ji z toho důvodu, že jsem začala číst spoustu jiných. Ona shodou okolností potom vyšla ještě Kybernemoc, což je vlastně rozpracované stejné téma. A v tomto případě se rozhodně nejedná o knížku, kterou jsem nedočetla, protože by byla blbá, ale protože jsem si řekla, že ji dočtu jindy, no a k tomu jindy vlastně nedošlo. Ale říkám zatím, určitě mám v plánu si alespoň jednu z nich v dohledné době 10 let přečíst. Já věřím, že myšlenky v těchto knihách hned tak nezastarají, takže i pokud bych to stihla v řádu těch 10 let, tak si z toho pořád bude co vzít. Druhé téma je kniha, která mě naučila milovat. A v tomhletom místě bych ráda zmínila knížku, která se jmenuje Alamut. A je to knížka, kterou jsem četla už hrozně dávno. Já jsem ji snad získala ještě z jakéhosi dětského čtenářského klubu někdy na základce, což bylo koncem 90. let. Ale četla jsem ji, až když mi bylo tak nějak kolem 18. Ta knížka je neuvěřitelně zajímavá a pokud jste zvědaví, jak můžou existovat lidi, kteří se obětují pro nějakou myšlenku, tak si rozhodně najděte Alamut třeba v knihovně. Jeho autor je Slovinec, ale dílo se odehrává na Blízkém východě. Alamut je tedy hrad v horách a v něm žije stařec, který shromažďuje bojovníky. A těmto bojovníkům chce ukázat ráj. A tak v podstatě někde na druhé straně toho kopce nebo v takové zahradě za tím hradem vybuduje to, co si, řekněme, islámští radikálové představují pod tím pojmem ráj. Skupuje dívky, otrokyně, které se tam učí, jak být tedy těmi huriskami, dostávají výchovu, učí se, jak obšťastnit muže. A potom si stařec z hory vybere několik z těchto nejváženějších, nejlepších bojovníků, ty trošku sfetuje a pošle je do této zahrady rajských rozkoší. No, je to úplně neuvěřitelná věc. A tahle ta knížka mě naučila milovat dlouhé knihy, výpravné knihy a zároveň i knihy, které mi otvírají nové obzory. Tak, doufám, že jsem vás taky nalákala, že se třeba taky zamilujete. A jdeme na třetí otázku. A tou je kniha, která tě naučila trpělivosti. Tady jsem se nemohla rozhodnout mezi dvěma knihami. První z nich je kniha Zvláštních nových věcí, což je úplně úžasné dílo od Michela Favra, ale je natolik hutné, že já jsem ho četla víc než rok
A opět to nebylo dáno tím, že by ta knížka nebyla zajímavá. Prostě jsem nebyla schopná ji vstřebat celou najednou. Takže jsem si vždycky přečetla kousek knihy zvláštních nových věcí a potom jednu, dvě, tři jiné knihy a potom zase třeba dvě kapitoly z knihy zvláštních nových věcí a takhle jsem to pokračovala, říkám, víc než rok. Ta kniha jako celek je prostě uchvatná, má silné téma a pokud se tedy nebojíte trošičku hutnějších a filozofičtějších a podobných příběhů, tak rozhodně to aspoň s ní zkuste. A zároveň právě vrchním překladatelem Michela Fabra u nás je Viktor Janiš, takže to je další důvod prostě, proč se nemusíte bát tuhle tu knížku vyzkoušet. No a tou druhou, o které jsem přemýšlela, tak je knížka, kterou jsem dočetla teprve relativně nedávno. A to je Snílek neznámý. Opět, je to nádherné fantasy, krásný svět. A já jsem ji četla taky dlouho. Ne tak dlouho, jako knihu zvláštních nových věcí. Ale v tomhletom případě jsem se jednak zasekla zhruba ve třetině knihy. To ale nebyl ten důvod, proč jsem ji zařadila do této kategorie. Ten hlavní spočívá v tom, že v něm nastává chvíle, kdy se dvě hlavní postavy setkávají ve snech a je to nádherné a romantické a byl to úžasný zážitek tyto kapitoly číst, ale jak se blížil konec knihy, tak já jsem věděla, že musí přijít zlom, že se tam musí něco stát, aby ta knížka tedy dospěla do finále. A já jsem strašně nechtěla tenhle ten krásný stav toho snového zamilování opustit, takže proto tahle ta knížka mě naučila trpělivosti. Prostě jsem si ji chtěla užít trochu déle a vyčkávat s jejím dočítáním. V dalším bodu se zaměříme na to, která kniha mě naučila bolesti. Tady tedy musím vypíchnout dvě knihy z poslední doby. V obou případech tuto bolest způsobil právě to, co jsem zmiňovala v prvním bodu. A to, že dočítám všechno i totální blbiny. Takže v uplynulém roce jsem si užila bolesti se třetím dílem Školy dobra a zla a také s audioknihou 9 dní. O tom, proč mi kniha 9 dní způsobovala bolest, se dozvíte v mém audioknižním videu Zhrnutí za listopad, kde popisuju jeden zcela zásadní problém, který s touhletou knihou mám. Nemůže za to její audioknižní zpracování, to je perfektní, může za to samotná předloha. Byla to opravdu velká bolest a byly chvíle, kdy jsem chodila po kuchyni a málem si rvala vlasy, protože to byla velká bolest. A k tomu třetímu dílu Školy dobré a zla. Tahle ta série se mi na jednu stranu něčím líbí, a to samotným nápadem. Prostě pohádkový svět, dvě dívky, které se dostanou do Školy dobra a zla. A tak nějak se počítá s tím, že jedna z těchto děvčat půjde do Školy dobra, druhá půjde do Školy zla, no a protože jedna je krásná a blonděta a druhá je čarodějnice se hřbitova, tak se tak nějak předpokládá, že víme, která půjde kam, jenomže ono se to stane takhle obráceně. A v podstatě my v celé té první knize se snažíme pochopit, proč se tedy ta krásná blonděta dostala do Školy zla. No. To není samozřejmě jediná zápletka a nechci moc vyzrazovat víc. Každopádně v tom třetím díle už celá situace zajde tak daleko, že ten příběh je natolik překombinovaný, že v podstatě jsem vůbec nechápala, která by je. A do toho se tam objevují staré známé pohádkové bytosti, které jsou tam ve formě důchodců a jejich scény asi mají působit vtipně. Ale v okamžiku, kdy se začnou zvrhávat v prdící a jiné vtipy, tak to v podstatě ztrácí veškeré kouzlo a za mě teda tohle bylo velký utrpení tu knížku dočíst. Dočetla jsem, ale nikdy víc. Až na věky. A máme tu knihu, která se mi po dočtení líbila, ale po čase už tolik ne a něco mě naučila. Přemýšlela jsem, jak tuhletu kategorii pojmout a došla jsem k tomu, že zmíním knihu Šelma, což byl velký hit loňských Vánoc, tedy těch před rokem. A ta knížka vyšla s nádhernou bleskovou obálkou a pak ještě vyšla i audiokniha. A já jsem tedy zkoušela číst tu knihu, moc mi to nešlo, tak jsem potom přesedlala na tu audioknihu s tím, že ji prostě doposlechnu při jiných činnostech. A v podstatě dopadlo to tak, že to je kniha, které já jsem v průběhu roku po poslechnutí jiných audioknih snižovala hodnocení. Takže proto jsem se tedy dostala do té kategorie, po dočtení se mi jakž tak šlíbila, ale potom už vlastně tolik ne. Šelma má
pro mě ten zásadní problém, že jsou tam místa, která jsou naprosto totálně neuvěřitelná. Například situace, kdy si tedy vědec v zájmu zachování důkazů na půl rozloženou mrtvolu obalí do jakéhosi pytle a hodí si ji přes rameno a pak s ní utíká po lese, jako to bylo natolik přitažený za vlasy, že fakt ne. Například moje babička, které jsem tu knížku darovala k Vánocům, tak ji taky přestala číst, protože ta zase nerozuměla různé počítačové technice, která se tam vyskytuje. Zkrátka na to, že to byl takový hit, tak se v naší rodině tahle knížka fakt neujala. Dostáváme se k předposlednímu bodu a tou je kniha, kterou teď čtu nebo na ní myslím. V tomhle případě se tyto dvě kategorie výjimečně střetávají. Mám tady knihu V očekávání od Gunsteina Backeho, což je knížka, kterou jsme dostali tak nějak s mým mužem na půl jako recenzní výtisk, ale nikoli od vydavatelství Argony, brž přímo od její překladatelky Marty Bartoškové. Tahle ta knížka má poměrně spletité, dlouhé, rozvité věty, takže věřím, že se právě paní překladatelka strašně nadřela, než tohle to dala jakýmkoliv způsobem dohromady. A i pro mě, jakožto čtenáře, není úplně snadné to číst. Příběh vychází z životních osudů ženy, která trpěla nadměrným ochlupením, říkalo se jí tedy medvědí žena, už někdy v polovině 19. století, a cestovala po Evropě a byla ukazována jakožto taková ta klasicky atrakce z domu hrůzy nebo něčeho podobného. Jsou tam ale další časové linie, které se poměrně takovým zvláštním způsobem proplétají. Je tam hodně nejasností, autor nakusuje hodně filozofických témat, která vlastně nevím, kam vede, jsou tam úvahy o čase. Ta knížka prostě není lehká na čtení a ještě jsem se nerozhodla, jestli ty myšlenky jsou natolik hluboce filozofické, že je ani s vysokou školou z filozofické fakulty nechápu, anebo jestli je to prostě jenom změť náhodných myšlenek, která má působit nabubřelým dojmem. Zatím to tedy nechávám osudu, jsem asi tak ve čtvrtině této knihy, takže rozhodně na ní budu myslet ještě dlouho. A poslední bod tohoto tagu se jmenuje Kniha, která se mnou vydrží. První taková myšlenka je pro mě tato antologie Ve stínu magie, taky už jsem vám ji tady párkrát ukazovala. Je to v podstatě kniha, kterou pravděpodobně budu číst, stejně jako její předchozí díl Ve stínu říše, tak tuhle tu asi budu číst celý rok 2020. Ovšem, nemyslím si, že autorka tagu to myslela zrovna takhle. Spíš se domnívám, že měla na mysli knihu, která je vám ze srdce blízká a vystihuje nějakým způsobem vaši osobnost nebo takovou tu knihu, na kterou si prostě vždycky vzpomenete. Třeba když se vás někdo zeptá, jaká je vaše úplně nejvíc nejoblíbenější. A za mě je to tedy kniha Sabriel od Gartha Nixe, což je dílo, které jsem četla zase někdy, nevím, na střední škole kolem 18 let a totálně mě uchvátila. Četla jsem potom i další dva díly, tehdy ještě abhorsenské trilogie. Ta série se rozrostla mezi tím o další dva díly a to jeden před a jeden zámyslím. Trošku mě mrzí na to, že píšu na svém webu, že Gartha Nix je můj pomalu nejoblíbenější autor, že jsem tedy stále tyto dva další díly nečetla. Ale zároveň tedy abhorsenská trilogie byla první takovou větší sérií, kterou jsem celou přečetla v angličtině. Prostě pro mě je to natolik srdeční záležitost, že jsem už před mnoha lety překonala svoji vrozenou lenost a celou tu trilogii v tom boxu jsem si opravdu anglicky přečetla a takže Sabriel. A to je pro tuto chvíli všechno. Já děkuju, že jste to dokoukali, pokud jste to dokoukali. Pokud jste to nedokoukali, tak vám neděkuju, protože si to stejně teďka nemůžete zjistit, jestli jsem vám poděkovala, když jste to nedokoukali. A budu se těšit zase u nějakého dalšího videa. Mám tady to video o tady nových knížkách v prosinci. Více než pravděpodobně budu natáčet i nějaká roční shrnutí nebo měsíční shrnutí za prosinec, takže určitě bude z čeho vybírat, anebo koukněte do něčeho staršího, co jsem tak jako kdy natočila, není toho úplně málo. A někdy příště zase. Ahoj!